Andy Kočár, NTC, yeah. V rámci města se mám fajn, sledujte letr, má shine na sobě Calvin Klein. Ho, já propaguju mír, život není jenom dream. Jsem v noci venku jako Drákula, jedu jako Panamera. Jsem přímo z mostu, ho, jedu venku NBA. Nemám tendence bejt zlej, yeah, bejt, hej. Zeptej se lidí, proč Ježíš umřel na kříži a kam táhli křižáci, hraju game od svých 15 let. Venku není hřiště, ale trap, netráp se tím, co dál, že život není lehká hra a že nemáš hrát, možná, že bude stačit pár piv. Furt mi narůstá vliv, příliv, odliv, zapadá to do sebe, pozitivní jako nebyl vír. Když ti to nesedlo, tak to znova neber ho. Harmonogram se zdá korektní, rapovat je primárně solventní. Jsem sován na solení, jako by banky noby, snažím se být atraktivní. Už nevím kudy dál, ale přesně jako si se moc dám, nejsem doopravdy povrchní, čilím jako kaladok, mladý kočár se má styl, pořád jedu dreamin' dál, nechci skončit na pankráci. Brilantní, razantnostní, pořád doufám, že si můžu dělat, co chci. Přišel hitr, ale byl to jenom postih. Mixy, roztahváky do uší, přesto valím DMB. V noci razím do krosu, nakladám jako albatros. Spisovatel velký kvality, valím se GMTC. Nejsem neonácek ani psychopat, spíš se snažím být filozof. Ještě jednou, Kompakt.